Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dneska bude video o tom, že budu natáčet nepovedené závěry. Jakože teďka nebudu natočit jakoby u stolu. Jakože jo, u stolu, ale já jsem si to po těch slizech. No, takže my rovnou můžeme na to nepovedené závěry. Tak to se mi nepovedlo. Jdeme na tu blbou čelenku. No, takhle, no. Jdeme na další slizek. Takže začneme. Tady mám jakoby vchod, tady mám napsané pravidla, jakože. A tady jako mám stěnu a zase. Ne, počkej. To se mi nepovedlo. Takže aktovka se nám tu přichystala, aby jsme jí seřvali za to, co udělala, že vymyslela školu. Musí pro pouzdrobek. Celou nás bude se tak... Dobré. Konečně to můžu jít stříhat. Takže rtěnka hezký. S kselíčím po ránu. Ježíš, tak počkej, ježíš, já jsem úplně rozcuchaná, musím se učesat na video, ježíš. Jež, vidíte, jak neštudu. Takže další slizík máme kde? Hned ho vidím. Ba, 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 ba. Já si chci dát přestávku, tak si jdu hrát Tak si jdu hrát s Globusem a jdu najít Českou republiku. Je to Česká republika. Ježiš, to musím natáčet. Doufám, že se vám video líbilo, nepovedených závěrů. A zase se s váma loučím a ahoj, dejte odběry a čau.